na podzim roku 2015. Jeho členové působili, že působí ve více do pražských sporových těles. Nyní z nich však odrostli, či dostali zkusit něco nového a tak se založili toto 17-člené uskupení pod vedením Jany Pavlíčkové. Opět se dostávám k citaci sboru, jelikož ho neuměl charakterizovat lépe. Takže co o sobě víš? Tvoje máma je tak velká, že musela do jednoho přijet 5 auty a musí spát v tělocvičně. Je tak monstrózní, že má hodně velký problém vejít se do 12 minut. Tvoje máma je tak rozpínavá, že má kořeny v Praze i v Číně a tak tlustá, že se fotky z jejího minulého koncertu ještě pořád tisknou. Tvoje máma je tak obří, že než projde kolem televize, propásneš všechny 3 díly Pána prstenů v rozšířené verze. A ještě k tomu všemu je tvoje máma tak černá, že aby byla vidět, musí nosit další 4 svítivé barvy. Tvoji mámu prostě nemůžeš minout. A co nám tvoje máma dnes zaspívá? Bottom of the River, Delta Ray, May It Be, Enya, Roma Ryan a Kia Ora Te Marino, Mr. Futry. Tak ukaž, co umí tvoje máma.